Ahoj, to vidíte, vítejte u dalšího dílu Sea of Flames. Se Santer, ahoj Santer. Ahoj. S Kotym, ahoj Koty. Ahoj. A se mnou, ahoj já. Tak. Jak vidíte, jsme tam, co jsme byli. A jdeme do akce. Hele, čum na mě. Tak pojď, ne. To je trapný, já čekal, že to bude zapalovat. No teda, to je ubohý. Já můžu zapalovat. Tak to TNTčka. Zkus do těch TNTček. Já je nevidím. Hej, kde jsou? Oni už jsou pryč. Tamhle jedno. Aha, tak do něj. Se nemůžu trefit. Jsi to ani neskusil. Když se podívej, to tam se něco zasekává. Já ho nevidím, to TNTčko, který ho střílíš. No ty nevidíš ty tři ohně nad sebou? Jo, dole. Tak ona je tam zatím. Dole, jak jsou ty pavučiny, tak za tím creeperem teďka, jak stojí uprostřed zhruba. Jo, i tak ono to asi nefunguje takhle. Koty se myslím, hele. Tak jdeme blíž. Tak já hlavně. Vy se zkuste přibližovat, já budu se snažit brát ty kostlivce. Jo, počkej, já si sem dám tohle, abych mohl. Tak. Jeden jsem dal do prde, jeden jsem rozbil. No, pomohl. Taky způsob. No moc nepomohl, protože tam předtím aspoň byla zábrana. Teď je tam prd. Já jsem taky jeden vyndal. Ty oni jak tam ty debilové choděj, tak nás samozřejmě... Počkej. Já budu šikovný, ale já tam půjdu takhle. Jsem šikovnej, co? Ty jsi šikovnej. Děkuju. A já jsem skončila v těch pavučinách. A z vrchu, ježiš, tak to ne. Z vrchu jim hlavně koty kostlivce musíš. No, já taky musím, protože jsem docela daleko, takže já se musím trošku přiblížit. Já tam zkusím jít za tebou teda nějak nahoru. No, cípni. Střílím. Koty, jestli potřebuješ šípy, tak tam jich bude dost. Já jich mám hodně. Já jsem, mám asi 400 taky. Tak. Tady to mají nepromakaný. Počkej, když už jsem tady, tak bych mohl vždycky udělat nějakou malou odbočku, takový exkurs. A tohle to tady porozbíjet. Tak. Ty vole, tady je šípů, no co se na to podívej. No teď jo, teď to říkám. To můžu střílet jen tak jako... To můžeš, no. Zatížit si, nebo já si nastavím nějaký makro na myš třeba. A ty nepoužíváš ale makra, ne, Koty? Ne, ale tak mohlo by se hodit. Jasný. Ty ve té šípů, že Santa ruhni. Postaví zrovna, ty ve blbě. Nechci ty. Dej mi pokoj, zelenáči. Tak, ježiš, to je tak trapně jednoduchý. No, tak já mám plný inventář šípů. No, tak taky dopadne u mě. Au. Oh. Ah, běž, běž, běž. Bochni, bochni, bochni. Ale jako oh. Ty bys neměl oh. Šípy náhodou, jo. Já si myslím, že do konce života už budu mít šípy. Jdeš? Jo, já ho plátím lukem a říkám si, jak to tak dlouho trvá. Au, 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 au. Už to začíná, ty ve. Tady už je dost creeperů. No. Pavouk, creeper. Ty ve. No to ještě pokračuje. Počkat, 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 to jsem nějaký moc mrtvej. Tady jsou totiž spawner na creepery. Tady je šípů. Ou. Takže já to tady rozkopu. Ou, paní. Se divím, že mi paní. To laguje. Teď no, mě to taky pomoct. Laguje. Tak mě to nelaguje teda, to ještě natáčím. Ježiš. To bych rád. Já ani nevím, kde jsem, tyjo. Tak. Výborně, to je to tady můžu postupně. Porozbíjet. Něco střílí.
No, i tady Tady jsou jsou ty, že? ještě ty už to ničím. Tak. Těba, ale teď mě to laguje solidně už. Tyve, tak tam to teda bude zajímavý. Tak já jdu sem a musím tady, já jsem chtěl říct, že tady musím povyházet ty šípy, ale ono by to asi bylo zbytečný, předpokládám. Fue, jsou lekla. Protože bych nabral akorát jiný. Někdo trefil Androše. Já. Ahoj, pochni. Já tady v tom žlutým jsou spawnery, tak už nejsou. Tady ještě jeden. Buchni. Počkej. No buchni. Tak. Už nezbírám ani bloky, protože mám plno šípů. No, ale já mám sám málo života, tyhle. Tak já musím počkat, až si trochu dohýluju. Mně hlavně docházejí nějak torčky, všech mám jenom 7. No tak pojď, Santer. Co je, ten keeper nekouká asi na mě, že nechce. Děkuji. Tam se říká, že chtěl reakce. To nemusíš ani sundat ty TNTčka, když je tam necháš a ten creeper vybouchne, tak to tady pak sundá všechno. Uznadí nám tu práci. No ty ve. Já ani nevím, do čeho sekám, protože se to kouše, že... Aha. Co tady bylo za truhlu? Nic. Ale bacha, tamhle je... Já vidím, od toho je tady kotej. Koutí 150. Jo, tam, jo, tam je ten spawner, myslíš? Tady je láva, koukám dole. No, teď, ty ve. No, tak já jsem taky věděl jenom o spawneru. Tak počkej. Hele, minule jsem spala já, dneska koty, jo. Já nespím, tak když jsem jinde úplně, to přece nevidím na dálku. Já víš, co koty já jako... nespím, já jen odpočívám. Tak. A teď se modlete. Koty, buď připravený, sejmout kasta. Dobrý, výborně, výborně, koty, výborně. Nemáš málo šípů náhodou? Ne. Já už je tady dávám do truhly, kdyby no. Jo, to je dobře, jsem ten. Ať se jich zbavím, já je nechci. A ty dispendery jaky nepotřebujem, že jo? Red Bull. Máme Red Bull. Tak. Nemají šanci vůbec těch hlasit. A já tam půjdu a rozbiju to, protože ho nechci. Uvidíme, jak je dobrý sniper, koty. No hlavně na tebou budou spawnery kostlivců, tak... Cože? No nad tou vlnou, tam vidím dva kostlivce, tak asi tam budou spawnery. Rozsvít tam trošku, já tam k tobě pořádně nevidím. No. Yes, sir. Prc! A je to. He, třeba tam něco bude. Ono to má víc patér, on tam možná něco bude, přátelé. To by možná stálo za prozkoumání. Ale chtělo by to, aby to tady koty trochu polil, no, výborně. Jo, ale bacha, napravo je taky jeden spawner na gásty. To ještě není aktivní. Už jo. Už se točí. Tak počkej, já jdu ven. Běž ven, rozbijeme ten spawner. A pak půjdeme vej. A ty zatím můžeš, když nebudeš mít co dělat se střílením, tak můžeš polejvat. No doufám, že když se respne, že se repne nad tebou, protože jinak ho nevemu. Aha, ono je to. Dobrý. Aha, tak takhle to asi nepůjde. Oh. Ty vole. Já věděl, že tak dopadne, ale tak risknul jsem to, no. Hele, budeme mít dvě slzy, tři, dvě, ne, dvě slzy. Ty vole.
Taky si spadl. Já mám půl srdíčka a spadl No, jsem těsně vedle lávy. já měl taky asi jeden a půl. Tak Sandr, ty jsi jediná, ke který se asi můžeme portnout, víš? Můžu k tobě? Můžeš. Já jsem říkala, abys to polil. No, já to nestihl polejt úplně všude. Jsem se zrovna trefil tam, kde jsem to nepolil. Já hodím dolů ale naštěstí jsem spadl na bedro. Věci, co nepotřebujem. Já to teda poliju radši všude. Koty šípy můžu vyházet, viď? Máš hodně. Já se nebojím toho, že by mi někdy došli. Tak, nechám si jenom věci, které se můžou hodit. Zbytek povyházím. Tak. Já jsem tam z jedné strany dělal schody nahoru. Jo. Jo, vidím. Jo, to jo, ale my se k ním nedostaneme, potřebujeme z druhé strany. Počkej, udělám to jako dvojitou tu. Ale teda čekal jsem, že ty dungeony budou mnohem těžší, abych řekl pravdu. Tak já, když tenhle nebyl zas tak, tenhle nebyl zas tak jednoduchý, co myslím. No, byl dost jednoduchý jako. No, jako oproti tamtomu, ten byl úplně směšný. No to jo, než no. Směšný, trapný. Tenhle ten jako, nevím, to šlo to, spadnul jsem, víš co, ale jsem spadnul do lávy, mohla být sranda. Mohl jsem přijít o ten nejlepší luk na světě. No jako ty, jenže to už si spadnul v době, kdy ten dungeon byl dávno dobitý svým způsobem, víš. No to je jedno, ale přišel bych volit. Můžu k někomu z vás? Oh, tyve, tak to bylo o false. No, teď zrovna... Jo? Nepotřebuji osvítit. Dobrý. To se hodilo, tyve. Excelentní zákrok, mistra Kotyho. Tak uvidíme, jestli tady něco bude. Zatím tak nevypadá teda. Třeba mě ten kostelec nejde trefit, se to od něčeho odráží. Ale říkám si zase, že kdyby tady nemělo nic být, tak proč jsou tady ty pavučiny? Kvůli kostlivcům? Nevím. Ale zatím to nevypadá, že by tady něco bylo teda. Ještě to vede vejš. No já vím, no. A začíná se tady hrozně... Ty vole, to jsem nechtěl, já jsem zahodil instant health. Už jsem taky dole. Začínají se tady hrozně spawnovat. Jo, ty si to naschvál tady asi. Já jsem hapala. Hapalinkala, jo. Hapala oh, ty jsem. Vole. Vypadni. To jsou spawnery v bedrocku. Ale nevypadá to, že by se dalo někam jít. Tak ono to šlo ještě vejš, tak počkej, tak já to obejdu. Jak tady máme ty křípně. Tady toho mládence zabiju. A zkusím, jestli něco není třeba nahoře, protože přišlo mi to tady až moc jako bráněný na to, aby tady vůbec nic nebylo. Tak oni nás měli možná obtěžovat jako, když budeme někde poblíž. No a proč tam měli, no a není tady fakt, tady nic není. Tak proč tam měli pavučiny, ale jediný důvod jako. Aby nešli přímo za náma, aby tam zůstali, jenom po nás stříleli. Aha, to je možný. Tak jo, tak fajn teda no. Tak já teda půjdu home. Tak teda poslední dobou jsou to nějaký trapný díle. A dáme tam teda červenou vlnu. A naším úkolem bude, víte co? Najít poslední dungeon. Najít poslední dungeon. A červená vlna, kdyby to nikdo nevěděl, je číslo 15. Takže nám chybí jediná. 13. A to hnědá 13. A budeme tam mít komplet. I s těma vzácnýma blokama, železným, zlatým a diamantovým. Jinak, jak jsem říkal v minulém díle, pokud někdo má návrh na nějakou jinou mapu, stejného typu nebo podobného typu, už je mi celkem jedno, jestli se sbírají vlny nebo jestli se sbírá moč, tak můžete rád vědět. Asi nejlépe bude do komentářů k videu. Slajmíci tady, no. A tak, takže já jdu back. Můžu back? No my už jsme jinde, my hledáme ten dungeon. Aha, tak já jdu k Santer. Můžu k Santer? No, můžeš. Ježíš, proč hořím? Počkej, tady jsme byli. To je začátek. To je začátek. Jo, to je to naše. Jsi říká, že jsem to rozbíjel. Tak, a kde by mohla být teda 13? Kuk. Myslíte, že bude někde tady? Nevím,
Teď jsem zrovna to chtěl udělat, už jsem udělal ten creeper. Jestli tady není něco schovanýho. No, kdyby chtěl koty šípy nějaký, tak tady mám bedna. Jo, pojďme to. A je tady nějak hodně kostlivců. Tak, nevím. Jestli tady tamhle něco vrchu, najdem. Jak teče ta láva, jestli tam něco bude. To pochybuju. A tamhle je sice tma, ale nevypadá to, že by tam něco bylo. Jako tam, co je ta láva, by klidně mohlo něco být tam to. Jak se tam chceš dostat, jako? Jsem pomoct. Když tam je láva, sám si to řek. Tam nějak půjdem okolo. Oh. Chcipni. Říkej dvakrát nebo chcipnu. Oh. Ty to tu nepolejval. Tak já jdu okolo. No ale tady jsou v tom díry do lávy. No já vím, ale to bychom museli jít prostředkem. A to nepůjdeme, ne? Tak já nevím, jestli myslíme oba dva. Nebo všichni tři, ale lépe řečeno. No tamhle jsou takový dva proudy lávy. No, dva? Takový dva vodopády. Dva? Já vidím dva. No tak to asi myslíme každý. Něco otoč jiného, se. Já teda vidím tři. No tak já nevím, tak jestli vidíš tři, tak třeba ještě nějaký nevidím, já jsem docela daleko od toho. Já vidím teda taky dva, no veliký. Já vidím tři. No tak třeba tam ještě jeden, který odsak nevidíme. Co z Jare, co spil, že vidíš třikrát? Jeden menší, druhý menší a třetí takový menší. To měl být vtipný, no ale vy dneska prostě... Zkusil jsi to aspoň, no. Moje vtipy prostě dneska nechápete. Ježiš, já jsem kouknul na Endermana. Na něj! Jo, boj s Creeperem a Endermanem zároveň to dokáže jenom Mr. Zuziar. No, jo, on tam je ještě jeden, který je takhle miniaturní. To fakt nebylo poznat z dálky. Slepouni. To není vidět přes tamten, že jo? Že přímo za ním. Au, jak ses tam dostal, koťajs? Tam co seš? Normálně, Spider-Man. Čí ty? Spider-Web. Neznám to. Jsi neviděl Simpsonovi ve filmu? Já jsem neviděl ani Simpsonovi na to, že ve filmu. Tam nic nebude. Co by tam bylo? Kde hlavně? Asi ne, no. Bytečně jdete. Nebo je tam něco, koťajs, někde není, veď? Já nevím, já tam nejsem, já myslel přímo tak odtamtud, tam je? Já myslel no, přímo odtamtud, sam seš, koty. Přímo odtamtud, odkud to vytejká, jsem myslel, jestli něco není. No určitě, 100% tam něco bude. Ona je to láva a bude tam něco. Koty, ty seš ňouma. Už bych byl ňouma, ty nevíš, jak to tam vypadá nahoře. No, tak vím, jak vypadá láva, vím, že pálí, takže se tam nezostaneš. A to by bylo až moc schovaný, to oni ty vchody nejsou zas tak schovaný. Vždycky je to vidět, je to označení cedulkou třeba. Takže já bych to asi viděl tak, že tenhle ten díl za sebe takový, oni už ty poslední asi prostě byl takový kratší. A já jsem i v jednom videu, nevím jestli sledujete všechny naše série, říkal, že my teďko s Kutym to máme takový malinko napjatější. Takže jsme i rádi, že třeba ty díly jsou kratší a že toho nemusíme točit tolik. Je to smutný, ale prostě teď není moc, nebo teda on je čas, ale v době, kdy vy to slyšíte, tak čas nebude. Ty vole, no tak to je blbý, to je blbý. Já mám půl srdíčka. Tak. A já jsem něco, co tě pronásleduje, sundal. Asi dva zombíky a dva kostlivce. No ty kostlivce hlavně. Vadí. No. No to víš, že jo, ty vole. Čipni, tak. Ha. Já to snad přežiju možná. Tak fajn, to znamená, v době, když vy to uvidíte, tak budeme úplně v nejhorším a budeme úplně na sračku a úplně všechno. Takže se mějte fajn a jak jsem říkal, pište do komentářů návrhy na další mapy a my se budeme snažit do příštího dílu najít
ten poslední dungeon, který nám zbývá, tedy dungeon číslo 13. Takže se mějte fajn a ahoj. Čau. Ahoj.